Dobrý den, vážení diváci. Hostem dnešního dílu pořadu Rozhovor s osobností Pacovska je dlouholetý velitel Pacovské stanice Hasičského záchranného sboru, pan Miloslav Hovorka. Dobrý den, pane Hovorko. Dobrý den. Povolání hasiče patří jistě k těm náročnějším profesím, které si člověk může vybrat. Dá se říct, že jste musel být celý život ve střehu? No, je pravda, že se ten střeh trochu měnil, ale v každém případě to ve střehu musí být, protože v době toho výkonu, v té pracovní době, je ten stres trošku jinačí, nežli ten, který je doma. Ale stejně člověk musí být připravený na to, kdy se tehdy zeřvala siréna, když to řeknu, nebo zazvonil telefon. V současné době je to přes mobilní telefony, takže už je to trošku klidnější z toho pohledu, že když to přijde ta zpráva, tak už víte vlastně, na co jedete. Jak jste se právě pro toto povolání rozhodl? Byl to spíš klukovský sen, který se vám splnil? Nebo jste se k tomu rozhodnutí dopracoval až časem? Já jsem vlastně před těmi 50 lety viděl na vlastní oči ty ukázky, které probíhaly při stoletých oslavách. Do té doby jsem o těch hasičích sice věděl, ale nějak mě to netáhlo. A pak samotný ty ukázky, které proběhly na náměstí, tak jsem trošku jaksi začal bystřit a líbilo se mi to, jenže jsem odešel na vojnu a po 2 letech jsem se vrátil a když se člověk vrátil z vojny, tak neměl, dá se říct, zájem o hasičinu. To byly úplně jiný zájmy teda, když to řeknu. A pak přišla taková situace, kdy nastoupil do autoservisu jeden mladý učeň a to byl hasič a to vlastně začala taková ta diskuze a díky té diskuzi jsem se dostal i na ten tehdy, jak se říkalo, domeček, to je tady ta malá budova, která je vedle pivovaru a tam už v tu dobu byli profesionální hasiči, ale to jsem ještě neuvažoval o tom, že bych do toho prostoru vstoupil jaksi jako zaměstnanec a pak proběhlo stěhování do nové hasičárny a tam už jsem trávil teda opravdu všechno svoje volno. Jezdili jsme na výjezdy, dělalo se všechno možné okolo baráku, dělali se úpravy na technice a pak jednou přišla taková nabídka ze strany pelřimovských hasičů, kde se uvolnilo místo, jestli bych nevstoupil do jejich řad. Vy jste dlouhá léta byl také pacovským velitelem, respektive velitelem pacovských hasičů. Jak dlouho jste tuto funkci zastával? První funkci, nebo tu první, jsem dělal od toho roku 86. To jsem dělal 4 roky. Mezitím jsme vybudovali síň tradic, to je taková otázka té historie, takže v současnosti bychom mohli slavit letos i 35 let od té síně tradic. To bych samozřejmě každému doporučil, aby to jednou zhlédl. Je to přímo na stanici v Pacově. A teď vykonávám znova funkci velitele dobrovolných hasičů, ale musím říct, že díky věku a už i můj předchůdce Jára Růžku, vlastně se vyřešila ta problematika toho velitele, měl trošku zdravotní problémy, tak funkci velitele jednotky, což je v tomhletom případě ten, který velí těm klukům, kteří jedou k tomu zásahu. My už máme věk, že tam nemůžeme. A tak to dělá Zdenda Dvořáků už pár let, takže mě zbyla taková ta práce okolo sboru, spíše taková ta o tu historii, která z toho vyplývá, nebo i taková ta společenská, kdy je potřeba někam někoho nastrčit, aby tam pár slov řekl, tak to teďka dělám já. Podle statistik mají pacovští hasiči průměrně asi 250 výjezdů ročně. To znamená, že jeden zásah připadá zhruba na 1,5 dne. To musí být fyzicky, ale vzhledem k povaze některých výjezdů i psychicky náročné. Tak přijdou dny, kdy se nikam nejede. Třeba je to 4 dny, kdy vyjeli 6x. Ale některé ty zásahy jsou třeba zase mnoho dní a některé jsou, dá se říct, počítány na minuty. Takže to zase se takhle nedá brát. My, když jsme začínali, tak na okrese bylo 60 výjezdů.
tom 70. 80. roce, ale to byly jenom ohně. Mm-hmm. Dneska je ta škála těch výjezdů, dá se říct, že musíme ty ohně zařadit, sice jsou velice nepříjemné, ale je to tak do 20% všech výjezdů, které jsou. V každém případě tam jsou teda výjezdy, které jsou k dopravním nehodám. Dopravní nehody v současné době nebo už mnoho let, jak si ten největší tahoun na čísla, který tady máme, ale jsou to i technické zásahy, někdy to jsou pomoc zdravotníkům, v některých případech jsou to jenom třeba likvidace nějakého nebezpečného hmyzu, nebo jsou to věci, které jsou, dá se říct, z pohledu toho hasiče jednoduché, i když pro ty ostatní to vypadá velice složitě. Co vás osobně v této náročné profesi motivovalo nebo motivuje? Tak já bych se k tomu rád vrátil, ale jak říkám, věk už je takovej, že už nemůžu nikam. Je to velice zajímavý, protože každý výjezd byl úplně o něčem jiným. A měl jsem to štěstí, že jsem taky chvilku vykonával práci toho velitele na okrese. Takže tam to bylo 24 hodin, opravdu zápřah, kdy se jezdilo po celém okrese, vyřizovali, ať už to byly zásahy na Kamenicku, Humpolecku i tady, i ten okres, i vnitřek toho okresu Pelhřimov, co tam patřilo. Takže se člověk ještě setkal samozřejmě s mnoha lidmi a to byla jedna z věcí, protože ne všude, někde nebyli vstřícní, nemyslím hasiči, ale většinou hasiči byli velice vstřícní, kteří pomáhali. A tady je právě ta návaznost, nejenom ty dobrovolní hasiči, kteří přijeli, je ty placený, že to táhlo všechno, jak budeme říkat, za jeden provaz. Bylo období, kdy se tato myšlenka zrovna nepropagovala. Dalo by se říct, že ji i někteří narušovali, ale dostalo se to třeba na Pelhřimovsku, nemůžeme si stěžovat díky tomu, že tady ta spolupráce byla vždycky velmi pěkná, dobrá. Takže ten kolektiv, placený dobrovolný, nebyl rozdíl. To byl furt jeden hasič. Jak vlastně probíhá směna profesionálních hasičů? Předpokládám, že asi nesedí a nečekají, až se něco stane. Je to velice zajímavý. Ten denní řád těch hasičů, on nepřichází do práce na 7, aby si píchnul. On tam musí být dostatečně včas, aby se připravil, ustrojil do toho obleku, který má na předání, pak proběhne předání techniky. To znamená, že si ten hasič musí přebrat všechnu techniku, která je k tomu výjezdu potřeba. To znamená, zkontrolují se vozidla, zkontroluje se vybavení, zkontroluje se všechno, co je potřeba, od vysílaček, lamp, všechny ty sorbenty, zkontroluje se, co se na ten den, nebo ne na ten den, každý den dělá. Pak se udělají relace, aby byly vyzkoušeny ty vysílačky. A je to pomalu 3/4 hodiny práce, která je v tomhletom směru potřeba. Pak mají chvilku volno na to, aby se rozkoukali. Začne ten denní program, který začíná rozdělením práce, která je potřeba udělat. Když to je, někdy se to přehodí, protože když je třeba posekat trávník okolo hasičárny, tak se nejdřív školí a pak se jde sekat tráva. A tak se to tímhletím způsobem všechno připravuje. Máme tam oběd. Po obědě je opět zase to denní zaměstnání, který probíhá. Pak tam mají chlapi na to tu svoji, takovou, říká se tomu osobní volno, ale je to tu možnost, že má přípravu na tu fyzickou přípravu, aby si udělal, protože je tam velmi dobrá posilovna. Musíme brát v to, že ještě i večer je zaměstnání a přes tu noc mají 6 nebo 5 hodin spánku, je tam asi tak bráno, nebo od půlnoci do 6 a ráno to začíná na novo s přípravou. Ta fyzická příprava je velice důležitá, jo. To zase musíme brát, protože když si vezmete, že je to v některých případech fyzicky náročný, kdyby hořelo v 8. patře věžového domu tady, nebo v 6. tady, tak musí vyběhnout
nemůže jet výtahem. Takže ono, tyhle ty problémy jsou, že musí být zdatý a je to na těch klukách vidět, že opravdu pro to něco dělají. A každý rok musí splnit zkoušky, ať už je to v plavání, v běhu a v těch disciplínách, které jsou předepsané. Každý rok se zkoušejí i znalostní zkoušky a každých 5 let si každý svoji funkci musí obhájit. Takže jede po všech kurzech, které jsou, takže třeba velitelé museli po 5 letech obhájit svou funkci. Je pravda jedna, že proti tomu maturita byla trošku taková slabší. Jo. Tady už je to na úrovni trošku vyšší. Jo. Ale je to potřeba, aby ty znalosti v tomhletom směru byly a dbá se na to. Měl jste jako profesionální hasič někdy skutečně volno? Měl jste vůbec čas všechno hodit za hlavu a na to zapomenout? Měl, protože díky fyzické přípravě a díky některým aktivitám, jako byl třeba volejbal a některé sporty, tak jsem třeba mohl hodit za hlavu. Krásnou dobu jsme prožili, když jsme jeli v tom 98. roce do Anglie na mistrovství Evropy profesionálních hasičů, takže jsme byli první stát, řeknu z toho evropské, tady z toho východního bloku, který se tohoto klání zúčastnil a dopadli jsme velice dobře, skončili jsme 3. a pochválili nás i vévoda z Yorku, který tam byl jako ten host, který to viděl. Jsme hráli a vedli jsme nad Německem 6-0, tak říkal, tak to je asi dobrý tým, takže je to velká podsta i z tohohle toho. Tak tam pravda jsme nemysleli na to, že bychom tady měli vyjíždět. Teda to. Pak jsem měl to štěstí, že se opakovaly hry ještě, teda ne hry, ale tohle klání se opakovalo, ještě jsem byl jako ten reprezentant v Ostravě na mistrovství Evropy. A potom byli kluci už sami a už ten věk byl takovej, že už jsem radši nejel nikam, takže jsem skončil. Ale jezdil jsem na světové hry, to jsem měl taky radost z toho, protože jsem byl na kolika místech po světě, byl jsem 8x. Byl jsem se podívat v Barceloně na hrách, já jsem se vždycky účastnil. Byl jsem na hrách ve Stockholmu, tam jsme vyhráli s volejbalem 2. místo na světových hrách hasičů a policie. Mm-hmm. Měl jsem štěstí, že jsem byl i na Novém Zélandu, byl jsem v Austrálii, byl jsem se podívat taky ve Vancouveru, takže tam jsem určitě nemyslel na to, jak je to tady s výjezdem. Co se týče těchto her, trošku jste mě předběhl, byla to jedna z mých otázek, ale jsou ty hry spíše prestižní záležitost? Ne, to je velice přátelská akce. A v některých případech se sešlo třeba těch 3 500, 5 000 hasičů a když jsou ty hry policie, tak tam se pohybuje ten počet kolem 15 000 lidí, jo. On je takový krásný pocit, když jdete v tom průvodu pod tou českou vlajkou, tak si to máte takový krásný myšlenky, takže to je už jenom za to stojí. A pak jsem v Liverpoolu mezi tím potkal mnoho jiných hasičů. Tady je vesnička z Krýšov, vedle Pelřimova. A já jsem potkal 2x malýho Zdendu Koutníka, kterýho jsem znal díky tomu, že jsem s jeho tatínkem pracoval v Pelřimově u hasičů. A když jsem v Liverpoolu dával dohromady volejbalisty, protože nám změnili hodinu našeho zápasu, tak prvního, koho jsem potkal, byl Zdenda Koutník, kterýho jsem tady po republice nepotkal. A potom jsem ho potkal až ve Vancouveru. A teď po třetí jsem ho potkal v Kamenici nad Lipou, čirou náhodou. Jeho bratr se ženil, takže jsme hezky popovídali a on dělá v současné době velitele stanice v Žamberku. Kromě, dá se říct, těchto odpočinkových akcí spojených přímo s hasiči, jaké jsou vaše koníčky? Tak to je... Abych řekl, tak sbírám autíčka, ani nebudu říkat, jaký typ, protože já jenom teď už hasická. Sbírám čepice,
ale funkcionářů hasičských. Takže mám takový, samozřejmě, co se týče sportu, tak rád hraju volejbal a tenis. Takže to je další z velkých koníčků. A jináč to je pestrost, jak jsem říkal, to jsou ty hasičárny, protože rád cestuju, takže jak mám možnost, tak někam vyrážím, ať už se ženou, i když teď se to zrovna dvakrát nelíbí. Vždycky říká, že už toho viděla dost. A pak mám rád taky pevnosti. To jsou ty opevnění, které jsou okolo republiky. Takže já třeba mám prolezlý Orlický hory, ale nemám Adama, který teda je samozřejmě do současnosti ještě používaný armádou, tak na Adama se nedá dostat. Můžu se přiznat, že jsem udělal dva pokusy, nikdy nedopadly. Je to hlídaný. A takže to ostatní už teda, už to stačí i tak, že těch koníčků si člověk nemůže moc přibírat. Letos v létě místní hasičský sbor oslavil 150 let od svého založení. Oslav se zúčastnili i další kolegové z okolních sborů, dobrovolných hasičů. Jak důležití jsou vlastně pro profesionály sbory dobrovolných hasičů? Tak v tomhle případě je to teda... V první řadě jsou velice důležitý. Tam je potřeba, aby doplnili ty profesionální hasiče v tom prvním zásahu. V tom, který vlastně začíná. Když tam ty dobrovolní jsou, tak je mnoho starostí za váma. Protože nastává ta situace, že se rozdělí úkoly a tady v tom našem regionu to jsou chlapi, kteří doplňují vodu, zajišťují potřebný materiál a dělají všechno, co je potřeba. Proto když byly ty oslavy, tak jsem byl strašně rád, že se zúčastnili z mnoha sborů právě členové. To je vlastně podpora jeden druhýho. I když oni přijedou k nám na oslavy, my jsme letos byli ve Zhorci na oslavách, kdy měli 100 let v loni, ale museli to slavit až letos a byla to taky velice pěkná akce. Takže to je taková ta přátelská návštěva, která pomáhá i právě při tom samotném zásahu, který potom nastává. Musím říct, že tady nebyli jenom ty dobrovolní hasiči, byl tady zrovna třeba i bývalý generál, pan Drahoslav Ryba, který skončil 19. července a díky tomu, že byl jaksi předtím jako krajský ředitel na okrese, na kraji Jihlava nebo Vysočina, takže přijel, byla to taková srdečná záležitost, přijel i současný krajský ředitel hasičského záchranného sboru kraje Vysočina, Jiří Němec. Takže byla to taková velká pocta z ústředního výboru těch dobrovolných hasičů z revizní komise jsme tady měli návštěvu. Takže můžu říct, že ta akce se povedla. To teda velmi, velmi pěkně a ty srdečný pozdravy opravdu o tom svědčily, že... Co se týče dobrovolných hasičů, rád bych se zeptal, jak probíhá jejich příprava ve srovnání s těmi profesionálními. To už je otázka spíš na Zdendu Dvořáka, ale ono se to nemění o tolik. Takže samozřejmě ty kluci, tomu se té skupině hasičů, která je teda na výjezd, tak to se mu se říká výjezdová jednotka. A tato výjezdová jednotka samozřejmě musí být proškolena. V první řadě musí proběhnout i zdravotní testy, aby měli. Pak mají školení řidičů, protože ne všichni teda jsou řidiči toho nákladního vozu, cisterny u nás, který se tak říká. Ale máme tam i dodávku, takže musí mít ty profesní zkoušky a pak dělají zkoušky, které se odehrávají na hasičárně a minimálně jednou do roka musí absolvovat kousek odsáč v bývalém bungru v zámeckém prostoru. To je to parkoviště, zatím je bungr a v tom se dělá výcvik proti plynu, takže přijde období, kdy se sem stahují i hasiči z jiných výjezdových jednotek a provádí to cvičení tady, že se ten prostor zakouří a musí dohledat, ať už je to osoba, nebo většinou tam figurína, nebo nějaký předmět, aby splnili ten úkol. Takže to je taky vysoce postavený a to školení musí probíhat
musí probíhat, když ne pravidelně, tak jenom s malou přestávkou, aby ty kluci oživili ty informace. Takže se rozhodně nedá říct, že hlavní činnost dobrovolných hasičů jsou hasičské soutěže. To už se bere, že tito členové z té jednotky a další, kteří třeba ještě nejsou v té jednotce, můžou se zúčastňovat těch soutěží, které jsou, a tam vlastně si vyplňují takového toho svého koníčka při té soutěži nebo při těch návštěvách. Teď je to teda, tady se to snížilo na tu část, kdy dělají jenom požární útok. Mm-hmm. Dříve k tomu při těch soutěžích byly ještě štafety anebo i účast jednotlivců na stovce. A ta stovka taky není nic jednoduchého, protože ten hasič musí mít na sobě pásek, musí mít na sobě přilbu a má proudnici, vystartuje, musí přeskočit dvoumetrovou bariéru, pak uchopí ty hadice, přeběhne na kladinu, přeběhne z kladiny, spustí hadice, spojí hadice dohromady, jenom dva konce, jeden si nechá, zapojí proudnici, zapojí teda nejdřív rozdělovač, pak proudnice jde do cíle. A v současné době probíhá mistrovství světa a máme další medaily zlatou právě v této disciplíně a má tam asi 14,3. Takže to jsou fufrníci. Jo. Když si vezmete, že se běhá stovka pod 10, tak co tam ty kluci musí stihnout a ještě uběhnout těch 100 metrů. Nicméně v poslední době se mezi lidi dostává informace, že dobrovolných hasičů ubývá. Je to tak a máte představu, čím to může být? Jedna věc je, že tenhle problém s tím koronavirem trošku narušil akce, které ty hasiči dělali pravidelně. Byly to ty soutěže, takový říkali tomu ligy. A teď se to všechno přerušilo. Nastala situace, že ty kluci si mezi tím našli jinýho koníčka a už se těžko vrací k tomu, aby se vrátil zase dělat něco, co dělá třeba s kolektivem. Ale já zase věřím tomu, že ty mladí se k tomu vrátěj. My tady máme docela dobrou základnu, vede to paní Trpáková, pomáhal Aleš Jandů a ten výsledek, já si myslím, že se brzo se projeví v tom, že doplníme stavy a jaksi u těch dospělejších, už tam máme dva kluky 18 let, který brzo přijdou do výjezdové jednotky a budou nahrazovat. Spíše problém bude asi v tom, že nám budou chybět brzo řidiči, dokud se nezačne řešit nějaká tato otázka, protože těch řidičů na ty nákladní auta v současné době není tolik, aby mohli. Takže věřím tomu, že se to zase srovná. Takže v Pacově ten problém s nedostatkem dobrovolných hasičů snad... Zatím si nemůžeme stěžovat. Máte nějaký nápad, jak případné zájemce a nebo mládež motivovat, aby se stali členy těchto sborů? Jo, kdyby takový nápad byl, tak si myslím, že by to vzala celá republika na jednom Pacov, protože je mnoho míst, kde právě tady ta otázka s příchodem těch mladších a k zájemců o práci. Ono ne, vždycky je to vonavá práce. A ne, každý v současné době je ochoten jít čistit někde kanál a ne, vždycky se to povede tak jednoduše, že by se neumazali. To se nedá nic dělat. Pracujete s vodou, s velkým tlakem a tam právě dochází k tomu, že někdy jsou i vonaví. A takže i od toho ohně samozřejmě hoří, tak ty splodiny i ty vlasy jim načichnou a když vemete, že každý si tam připravuje toho chochola nahoru a něco všechno dneska pastujou ty vlasy, tak se nemůže. A my takový problém zatím nemáme, je to dobře. Já bych se na závěr ještě rád vrátil k tomu, o čem vy jste vlastně mluvil už na začátku, a to je ta vaše láska k historii hasičských sborů nebo hasičství. V letošním roce se oslavilo to 150. výročí. Máte nějaké poznatky a případně perličky k tomu, jak se tady vlastně ta situace kolem hasičů vyvíjela?
To je nejkrásnější otázka, jakou jsem mohl obdržet, popovídat o historii. Protože stojíme nebo sedíme v tomto sále a to je takové místo, které by mělo být označované jako místo pietní. Protože základní škola na náměstí má přístavbu a konec té školy, té přístavby, to byl vlastně roh budovy, které se říkalo hasická kolna. A tady se odehrávalo neuvěřitelně moc zajímavých věcí. Ona ta myšlenka hasičiny nebyla před těma 150 lety. Ta byla mnohem dříve. A shoda náhod, která tomu právě nahrávala, byla jedna z dosti velkých, protože zakladatele v Pacově, to byl Ferdinand Kozelský a Antonín Plaček, to byli dva pacovští občané, kteří tehdy mladí, byli velice aktivní. Oni už v roce 1859 založili Ochotnické divadlo. Pak založili pěvecký sbor Hlahol, ale ty nepotřebovali k tomu žádný potvrzení CK místo držitelství. A chtěli vlastně založit tu čtenář, nebo založili čtenářskou besedu a ta měla pokrývat všechny spolky, které by byly pod jedním. Ale to se nedařilo, protože musel ten hasičský sbor být schválen a oni právě museli zažádat a mít všechny ty stanovy a všechno podloženo. Shoda náhod, která v tomhle případě byla velice zajímavá, bratr Václav Plaček ve Velvarech pracoval, nebo byl zaměstnán, nebo abych to řekl, byl kaplanem. A díky tomu za ním pacovský bratr jezdil, seznámil se s lidma, kteří už připravovali v tom roce 1863 založení hasického sboru. A ten hasický sbor v těch Velvarech byl založen roku 1864. A tak se vrátil, a samozřejmě přicházely dopisy a informace, a tak tady sedli chlapi dohromady a požádali nově vzniklý sbor ve Velvarech, aby zaslal podklady, které by sloužily pro zřízení sboru tady. A je zdokladováno, že 10.12. roku 1864 už tam byla žádost Pacova o zaslání podkladů pro zřízení sboru. Přišlo to rychle, tady to pětkrát opsali a poslali to na to CK místodržitelství, ale nesplňovali nějaké podmínky, podle všeho to bylo počet lidí. Byl ten sbor malý. Tak to odložili a dávali dohromady vše proto, aby ten sbor mohl vzniknout. Nastala situace v 70. letech, kdy se dali dohromady znovu a špekulovali nad tím, jak to všechno spojit, aby dali dohromady Sokol, hasiče a střelectví, jako oni měli v tu dobu, a takovou tu turistiku. Tak u Kozelských v obývacím pokoji tuhle tu myšlenku dali dohromady a opět chyběli členové sboru. A v Pelzimově vznikl Sokol. Takže požádali nově vzniklý Sokol Pelzimovský o pomoc. A takže se vlastně přijeli Sokolové do Pacova, tady s velkým průvodem přišli celé město až na tehdy velmi oblíbené turistické místo Trucbába a tam se odehrávalo cvičení sokolů a samozřejmě se tam prezentovali pacovští a mezi tím byl vyhlášený takový, řekneme, nábor na členskou základnu do nově vzniklého hasičského spolku. A takže část se přihlásila na místě a část v krátké chvíli po. Takže když posílali žádost, tak už tam bylo psáno, že početní stav je 42 lidí. Což přineslo obrovský efekt. 29. března roku 1871 výnosem 12 219
byl vlastně tady potvrzen sbor, takže prozatímní starosta spolku pan Kozelský vyhlásil první valnou hromadu na 16. dubna a tak 16. dubna se sešli všichni členové, zvolil se nový výbor, nový velitel a jednatel a pokladník a všechny funkce, které z toho vyplývaly, takže se můžeme bavit o tom, že 16. dubna roku 1871 byl Pacovský sbor zřízen. Jmenoval se Hasičsko-tělocvičná jednota Sokol. Ale samozřejmě to byli pořád jedni a ti samí. Mm-hmm. Ale ten zájem těch hasičů a sokolů byl v tomhle případě, ty chtěli chodit na pochody a ty chtěli cvičit v tomhletom prostoru. A tak nastala situace, že se po 4 letech rozdělili. Rozdělili se a takže vlastně i prapor, který vyšily 2 slečny, Mašátová a Baštová, byl vyšitej za nějakou sbírku, která se v tu dobu udělala, takže ta spokojenost byla veliká, ale ten si odnesli Sokolové, protože tam byl z jedné strany Pacov, z druhé je Sokol. Ten prapor je v depozitáři Městského muzea, ten se zachoval. A když nastala tato situace, tak se musel řešit další problém. Nebyl prapor. My nemáme podklady o tom, kdo jak prapor získal nebo za jaké peníze byl utvořen, protože všechny doklady během války a všechny materiály se zlikvidovaly. Ale ten prapor schovali hasiči před německou armádou a když ho potom vyndali v 45. roce, tak nastala taková smutná věc, že vlastně ten prapor byl sežraný myšima. Takže z toho zůstala jenom žerť a ta je taky v depozitáři Pacovského muzea. A pak nastala ta další fáze, kdy nebyl prapor a podařilo se nám tady při jednom takovém dni, kdy za Petrem Hamplem přijeli spolužáci a měli poruchu na autě a ta jeho, nebo to byli spolustudenti, tak ta jeho spolustudentka, nebo už vyučovala na vysoké škole, tak jsem jim ukazoval tu historii sboru. On se jí líbil cetoraský prapor, který tam byl z roku 1876. A tak mě vysvětlila ty technologie a takovou tu praktiku, která k tomu je. Říkala, že vlastně ani nejsme v současné době schopni takový prapor udělat. To, co měli na tom praporu ty mají cetoraští. A tak jsem se jí vyptával, jak je to možný, že o tom má takový informace. A ona mi říkala, já to učím. Tak páma, když to učíte, tak byste takhle ty mladý žáky mohla nechat v té době ty výuky, tam ty dílny máte, tak byste mohli ušít prapor pro hasiče do Pacova. Ona se tomu chvíli smála a pak říká, no mohli bychom to zkusit. A pán, no my máme 15 tisíc, takže bych vám je klidně na to uvolnil. Neměli jsme ani korunu. Ale tak se toho jaksi zhostila, vzala to na sebe, teď jsem měl starost, kde se ženu peníze a při jedné schůzi jsem opět žádal, že musíme něco udělat pro to, aby byly peníze. A tam paní Kňákalová, naše členka, říkala, víš, Pirošku, já to vyřeším. Já jsem dostala po manželovi peníze a tak já na to těch 20 tisíc dám. Takže my jsme ten prapor opravdu měli za 15 tisíc plus teda tu žerť a věci s tím spojené, ale spoj nám dělal třeba pan Mareš, soustružník tady z Truhlářské ulice a ten řekl, pro hasiče to musím udělat zadarmo, to se nedá. A Korouhev nám dělal v Přibyslavi pan Šimanovský, to byl renovátor Přibyslavského muzea, ten taky říkal, když jsem ti to slíbil, tak já ti to na to dám. Takže to byl další dar, ale celková suma za prapory z žerdí, to bylo 19 999 korun.
Takže nás bylo ještě 10. A je tam stuha, která je právě věnovaná manželovi, panu Kňákalovi. Jan Kňákal byl dlouholetým hasičem a funkcionářem. A pan Kňákal byl vlastně dlouholetým velitelem 142. župy pacovské, která byla, a zahynul v koncentračním táboře v Terezíně 24. dubna 45. Takže dneska je v Terezínském, v té pevnosti malé, trizna za oběti tohodle toho období. A my máme na památku právě ten prapor věnovaný panu Kňákalovi. A když jsem u toho praporu, tak já se teda moc nemůžu hejbat. Že tady mám, já bych vám takhle předal pamětní list dobrovolných hasičů. A tam je podchycen jak ten prapor, který je ve středu, tak je tam i první vozidlo, které bylo koupeno v roce 1934. A pak je tam Nová Tatra z roku 2018, kdy se město Pacov podílelo na nákupu tohoto vozidla. Pak už je tam taková symbolika. Já bych tomu vašemu kolektivu tento pamětní list předal. A tady vám předám i samozřejmě tu pamětní plaketu, která je věnovaná tomuto 150. výročí, aby vše sloužilo jenom tomu, aby hasiči se scházeli na oslavách, pokud možno se snížil ten počet těch výjezdů, myslím těch nebezpečných, protože ne všechno je tak radostný, jako se o tom mluví. A takže to je taková vzpomínka, a jak jsem říkal, i na toto místo. Protože tady ty hasiči založili, nebo se rozjeli, ale samozřejmě bychom to mohli brát, že toto místo je velice důležité pro další spolky. V roce 1906 se tady hrál první fotbalový zápas. Nebylo hřiště a hrálo se tady v tom prostoru. Takže i fotbalisté by měli vzpomenout tohoto výročí 1906. Ale bylo tady taky místo, protože to byly Sokolové. Takže i atleti by tady měli mít tu pamětní desku, protože tady byl zrod toho, a ještě by tady měli mít motoristé. Takže tenhle ten koutek tady, když se vyjde z tohoto kulturního centra, tak vstupujete na velice posvátnou půdu. My děkujeme za váš dárek. Zároveň bych vám rád poděkoval za velmi zajímavý pohled do života a běhu hasičských stanic a samozřejmě i za finální výlet do historie, jak nejenom hasičů, ale celého Pacova. Doufám, že budeme mít někdy v budoucnu možnost si znovu popovídat. Já budu velice rád a přijdu, když budete potřebovat. Děkuju za pozvání. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.